Tak je to tu. Začínáme s první části, že? Děláme něco dohromady, konečně po 31 letech manželství. Jo, jsme spolu 31 let, ale nikdy jsme spolu vlastně nekázali, takže tohle je něco nového. A víš, co jsem zjistil, Líso? Muži a ženy jsou odlišní. A my dva jsme každý jiný v tom, jak se připravujeme na kázání. A byla to docela dlouhá cesta, že? Ano, to ano. A taky zábavná. Bylo to poučné. A bylo to úžasné. Ale spojili jsme síly za společným cílem a společným záměrem a to je, abychom probrali manželství. Protože jak oba víme, myslím, že je to všem docela zřejmé, manželství je pod útokem. Už dlouho. Ale poslední dobou je to právě ta instituce manželství, na kterou se útočí. A jo, víš, myslím, mluvili jsme o tom, jak jsme se cítili, když nám lidé říkali, proč neuděláte něco o manželství, mi na to, víš, si napadáno v tom, o čem kážeš. Takže nebudem kázat o manželství ani rodičovství, budem prostě mluvit o jiných věcech. Ale když jsme uviděli, že samotná definice a samotný základ toho, o čem je manželství, je napadáno, tak už jsme nemohli déle mlčet. Přesně tak. Bůh je ten, kdo stvořil manželství, byl to jeho nápad. A on, jakožto stvořitel, je jediný, kdo má právo ho jasně vymezit, definovat. A tak jsme se oba shodli na tom, že vidíme potřebu o tom mluvit. Malachiáš 2.15, anglický překlad Message, říká, Bůh, ne vy, stvořil manželství. Jeho duch přebývá i v těch nejmenších detailech manželství. A proto ochraňujte ducha manželství ve vás. Nepodvádějte svého partnera. Mluvili jsme o celkovém cíli těchto lekcí. Chceme učit o tom, jak ochránit ducha manželství. Nejen své manželství, ale ducha svého manželství. Protože na příběhu našeho manželství budeme vlastně vyprávět, co svět potřebuje slyšet. A tak. A moc se mi líbí ta fráze duch našeho manželství. Když si uvědomíš, že autorem všeho je Bůh, o co se bude snažit nepřítel? Udělá vše, co bude v jeho moci, aby zničil, co Bůh stvořil, to, o čem řekl, že je to velmi dobré. A pokud se podíváte na statistiky, jsou děsivé, protože 40 až 50% prvních manželství končí rozvodem. 60% druhých manželství končí naprosto stejně. A víš co, Líso? Lidé, kteří o sobě říkají, že jsou křesťané, mají úplně stejné statistiky. U lidí, kteří však pravidelně chodí do církve, toto číslo klesá na 38%. A představ si, že u lidí, kteří se společně modlí, to potom dále klesá. Takže je zřejmé, že když zapojíme Boha, proto bych chtěl pochválit každého, kdo se dívá na tyto materiály, páry i všechny ostatní, protože investujete do něčeho tak důležitého, co bylo od počátku. A proto, to se mi líbí, ochraňujte ducha svého manželství a dovolte mi. A proč si myslíš, že je manželství takhle pod útokem? Protože jsme o tom hodně mluvili. Proč? Proč manželství? Proč je pod útokem právě teď? Mohlo by to být, že Bůh si myslel, že kdysi to byl dobrý nápad, ale teď už to zase tak dobrý nápad není. Změnilo se něco? Jaký je vlastně důvod za všemi těmi útoky? A co jsme možná my, jako křesťané, udělali, že jsme manželství vystavili takovým útokům? Nemyslím si, že jsme to udělali správně. Římanům 2.24 se říká, neboť kvůli vám je jméno Boží mezi národy v opovržení. Jinými slovy, protože my nežijeme, ale víte, když žijeme podle Božích principů, když chodíme podle principů Božích, nejde to jako po másle, přichází protivenství. Pavel řekl, musím se tlačit, abych se chopil povolání z hůry. A tak tlačit se znamená, že je tu opozice a odpor. A myslím si, že co se děje, že je tu takový důraz na romantiku a Hollywood na ní klade takový důraz. My nemáme ty pocity, tak se netlačíme vpřed. A neochraňujeme to, co Bůh stvořil a řekl, chraňte. A tak my musíme žít správně jako věřící. Myslím, tím, kdo vyznávají jméno Ježíš, by měli mít ta nejsilnější a nejplodnější manželství. A tak ke komu budeme tedy mluvit během těchto lekcí? No, chtěli jsme se ujistit, že lidé pochopí, že to neděláme jen pro manželské Správně. Páry. Protože manželství opravdu zachycuje obraz Krista a církve. A tak jsme chtěli, aby to bylo i pro svobodné, protože váš manžel je váš stvořitel. A tak máte tu schopnost porozumět tomu, jak on chce jednat. Víte, cestuji, kážu a mluvím se svobodnýma a mnohé ženy se cítí, já bych se tak chtěla vdát. A já si říkám, asi nepotřebuješ tolik pročistit jako já. Protože manželství je něco, co tě opravdu pořádně obrousí. A když tohle víte, tak být svobodná není zas tak špatná věc. A víte, i svobodní lidé potřebují chápat, jak má manželství vypadat. No, a okolo nás to došlo tak daleko a ten obraz byl tak pokřiven a pokroucen, že lidé ztratili ten správný úhel pohledu. Taky jsme to chtěli pro ty, kteří jsou zasnoubeni, protože jsme chtěli, aby mohli některé věci zvážit včas a pochopit je,
namísto toho, aby si zažili to šokující zjevení, jak jsme to měli na začátku našeho manželství. No a chtěli jsme to pro ty, kteří zažívají těžké časy v manželství. Opravdu naše srdce pro ně krvácí. A doufám, že se dostaneme k mnoha lidem, jejichž manželství je právě v troskách, nebo to vypadá, že se vydali opravdu špatným směrem. A promluvíme o zranitelných a otevřených obdobích našeho života, protože jsme spolu už 32 let. Ano. A tak jsme už udělali hodně chyb. Je hodně věcí, které jsme udělali špatně, které vy nemusíte udělat špatně. A je také hodně věcí, které jsme udělali dobře a vy je můžete udělat také dobře. Ještě lépe. Vidíme třeba našeho syna Edisona a jeho ženu Julie. Oni na tom jsou lépe. O, přál bych si, abychom to zvládali jako oni. Můžeme třeba... Můžeme to vrátit a přetočit? A tak kdokoliv, kdo chce vylepšit své manželství, což jsme já i John, budu upřímná. Toto studium už obohatilo náš vztah. Protože my jsme měli a máme dobré manželství, ale nikdy jsme záměrně a takto dohloubky nestudovali téma manželství a spoustu věcí jsme udělali náhodou správně, ale také jsme mnoho věcí udělali špatně, které chceme udělat lépe. A tak Bůh nejen stvořil manželství, ale také má pro něj plán. Ano. A ten se nikdy nezměnil, ale vždy byl předmětem debat. Můžeme to probrat? Takže manželství bylo stvořeno Bohem, bylo promyšleno a vytvořeno Bohem, bylo před jakoukoliv služebností, bylo před jakoukoliv jinou institucí, bylo před pádem člověka, jde až úplně na začátek a je to ta nejstarší instituce na této planetě. A Bůh ji založil. A co je pro mě úžasné, je toto. Když Bůh udělal své stvoření, říkal, je to dobré, a pak, když byl člověk sám, není to dobré. A tak Bůh přišel s odpovědí. Ale když se podíváš, víš, pro mě a pro tebe, my už jsme to probírali. Jestliže máme doopravdy porozumět definici manželství a tam musíme začít, tak musíme jít za Ježíšem, musíme jít do Božího slova a musíme zjistit, co on říká. Takže Matouš 19. kapitola. Je to prostě zarážející a zvlášť překlad Message to tak dobře objasňuje. Je tu jednoho dne, na něj farizové dotírali, na Ježíše. Říkali, je legální, aby se muž rozvedl se svou ženou z jakéhokoliv důvodu? Samozřejmě, oni si mysleli, že ano. A Ježíš odpověděl, protože se ho snažili podrazit. Ano, ta legální záležitost. Neochraňovali ducha svého manželství, řekněme to takto. On odpověděl, nečetli jste ve své Bibli, že Stvořitel od počátku učinil muže a ženu pro sebe navzájem. Muže a ženu. A proto muž opustí otce a matku a bude pevně spojen, líbí se mi, pevně spojen se svou ženou. Stávají se jedním tělem. Už nejsou dvě těla, ale jedno. Protože Bůh stvořil tento živý svazek dvou pohlaví, nikdo by neměl znesvěcovat jeho umění tím, že jej rozdělí. Teda, to je tak úžasný lidi, že? Znesvěcovat jeho umění. Živý svazek. Musíme o tom mluvit. Ano. Než budeme pokračovat, protože je tam toho mnohem víc. Pevně spolu. Řekni mi něco o tom živém svazku. Myslím si, že to dobře chápeš. No, snažíme se jíst značku bio. Je to naše oblíbená značka. Snažíme se žít zdravě. Zdravá kavárna, dobré místo pro rande. Což znamená, že nechceme něco, co je umělé. Správně. Chceme to, co je opravdové. Chceme něco, co doopravdy vyrostlo v půdě. A tak to má v sobě život. Má v sobě život. Chceme něco, co našemu tělu opravdu přinese život, co nám pomůže růst. A to je ten živý biosvazek. Bůh říká, sjednocuji dva lidi, aby mohli růst. Chci dva lidi, které spolu protkám a bude to stálý proces růstu. Nebude to umělý svazek, nebude to vynucený svazek. Spojím je duchovně. A pak to, co jsem udělal duchovně, se začne přirozeně vetkávat a prorůstat do každé oblasti jejich života. To je mocné. A je to zajímavé, Bůh říká jasně dvě pohlaví. Ano. Muž, žena, manžel, manželka, mužské, ženské pohlaví. A je to proto, že naše rozdíly nás spojují v jedno. Ano. Stejné neznamená jedno. To, že jsme jiní, nám dává schopnost stát se jedním. Muž a žena jsou jen nositeli obrazu. Vypadáme jinak, protože máme jiné funkce, ale naše rozdíly jsou to, co nás spojuje. A vytrácí se to, že si svých rozdílů vážíme. Žijeme v kultuře, která hlásá, ať jsou muži víc jako ženy a ženy víc jako muži a potkáme se někde uprostřed.
nerozumí tomu, že existuje živý svazek, kde dva, kteří jsou odlišní, mají jedno srdce a jeden záměr. Líbí se mi výraz jeho umění. Mluvili jsme o tom, co je to umění, a řekli jsme, že je to projev, který je žádaný či výjimečný. Tak i naše manželství. Zamysli se nad jeho uměním. Třeba Michelangelo, úžasný, ale co teprve boží umění. Jo. A co se mi líbí na překladu Message Eugenea Petersna, je to, že zkoumal původní prostředí. A i když je to parafráze, tak on do toho přináší tolik ze svého výzkumu, do tohoto překladu, do této své parafráze. A já myslím, že tohle opravdu vystihl. Je to boží umění a kdo bude rozvracet boží umění? Nikdo by nikdy nešel do Sixtínské kaple a znesvětil Michelangela, že? Máme velký respekt takovému tu dílu. A jsem si jistý, že to prošlo problémy, vlivy počasí a tak. Klimatické vlivy způsobily, že bylo třeba je restaurovat, ale chráníme ho. Tak proč nechráníme boží umění? Protože myslím, že je to záležitost srdce. Protože když Ježíš pokračuje v Matouši 19:7-9, říká se tu a mluví tu farizeové a hned přišli s protiargumentem. Jestliže je to tak, proč nám dal Mojžíš pokyny o rozvodu a rozvodovém lístku? Jasně, tady máme zákoníky. A Ježíš řekl, Mojžíš povolil rozvod jako ústupek. Ústupek. Pro zatvrzelost vašeho srdce. Ty jo. Ale není to součástí Božího původního plánu, ani jeho původního díla. A říká, a to je Ježíš, milost sama, a vedu vás zpět k původnímu plánu. Vedu vás zpět k původnímu plánu. A jste zodpovědní za cizoložství, jestliže se rozvedete se svou věrnou manželkou a vezmete si jinou. Dělám výjimku v těch případech, kde se dopustila cizoložství. Když tohle vidím, proč by Ježíš říkal, jste zodpovědní? Myslím, že je to proto, že věděl, že zatvrzelost srdce už nebude dál problém. Chystal se jim dát nová srdce. Chystal se vzít ta srdce z kamene, která hledala výmluvy pro rozvod, a vložit do nich srdce z masa, které by hledalo důvod k lásce. Ale tohle vlastně nerozčililo jen farizeje, ale rozčililo to i Ježíšovi učedníky. No, učedníci. Byli z toho dost naštvaní. A teď jsou oni naštvaní. Říkal jsem si, že to skvělé, a předtím jsem to tam neviděl, tak dokud jsme to nezačali spolu studovat. Začalo to tím, že na něj dotírali farizové a snažili se ho chytit do vlastních slov. A teď jsou tu naštvaní učedníci. Berou Ježíše stranou a říkají, tohle si musíme probrat. S tímhle přišli učedníci. Jestliže tohle jsou podmínky manželství, tak to je konec. A toto je ten postoj tvrdého srdce. Lidi, kteří mají potíže v manželství, jo. To je konec. Místo, aby viděli možnosti projít ten potenciál, tak mají ten postoj a je konec a to je špatný postoj. Ano, a hledají řešení všude okolo, místo, aby hledali řešení u svého partnera. Víš, jsem rád, že se Ježíš na mě nikdy nepodíval a neřekl, tak s Johnem končím. To. Jsem rád, že on vždy hledá cestu, jak mě dostat ze situací, kdy možná nejsem tak příjemný, snad. Vždy jsi příjemný. A ty jsi tak laskavá. Nicméně, takže tohle to jsou podmínky manželství. Tak to je konec. To byli učedníci. Učedníci se na něj podívali a bez obalu řekli, proč se ženit? Jo. Ježíš řekl, ne každý je dost zralý na manželský život. Fio, teda, když jsem tohle opravdu uviděl, tak jsem si řekl, teda, ne každý je dost zralý. Chceš se oženit? Tak se ujisti, že jsi dost zralý ve svém životě s Bohem. Ano, chce to, a tady pokračujeme Ježíšovými slovy, chce to určitou způsobilost a milost. Lidičky, držíme se toho, že jsme dnešní kazatelé milosti, že? Manželství není pro každého, říká Ježíš. Někteří již od narození na manželství ani nepomyslí. O jiné není zájem. A někteří se rozhodnou do manželství nevstoupit kvůli Božímu království, ale, a teď přijde moje oblíbená část, pokud jste schopni dorůst do velikosti manželství, pak do něj vstupte. To je. Není to úžasné? To je moje oblíbené. Moje taky. Moc se mi to líbí. Celý důvod pro manželství je, aby rozšířilo naše životy. Manželství nemá být pro nikoho ztrátou. A víte, když jsme se s Johnem připravovali, pročítali jsme spoustu vzkazů na Facebooku. Lidé, kteří se cítili tak ztraceně. Manželé,
kteří se cítí ztraceni, manželky, které se cítí ztracené. Cítí se, jako by byl jejich život tak malý, tak beznadějný. Ženy říkají, modlím se, aby se mé dcery nikdy nevdali, protože nechci, aby v tomhle žili. Muži říkají, udělal jsem už všechno. Nenávidím ženy. Nenávidím ženy. V té chvíli jsme si říkali, jak se to stalo? Jak se to dostalo od velikého? Cítil jsem zodpovědnost, že jsem se nepřipravoval. Víš, naše zodpovědnost je, my jsme hlasem v těle Kristově. A jak je smutné, že jsme čekali tak dlouho s vyučováním o manželství. Náš tým nás prosil a prosil už celé roky a já jsem přemýšlel a slyšel jsem tě, jak čteš ty komentáře z Facebooku a říkal jsem si, o pane, protože celá ta váha, váha těch zraněných srdcí na nás dolehla. Ale víte, manželství, boží záměr pro manželství je rozšířit nás. A víte, jestli máte ten postoj, to je konec, tak hádejte co? Světlem těla je oko. Světlem těla je způsob, jakým se díváte na věci kolem sebe. Takže pokud uvidím své manželství jako to je konec, jsem v pasti, je to beznadějné, no tak hádejte co? To je pak směr, kterým půjdu, protože vždycky půjdete tím směrem, kterým se díváte, duchovně, ano? Ale když porozumíte, že je to svaté, že je to smlouva, že je to Bůh, který to dal dohromady, je to jeho nápad rozšířit nás, učinit nás produktivnější a plodnější, pak si najednou řeknete, stojí za to o to bojovat. Ano? A myslím, že tu máme, že máme situaci, kdy Hollywood říká, že manželství má být takové a makové, že jsou to city, romantika a tak, ale přesto, co tu máme, je něco mnohem většího. Bojujeme za to, abychom byli plodnější, produktivnější a tak. Jo, a dívali jsme se na to, že lidé chápou manželství jako nějaký kontrakt. Dělej, co od tebe očekávám a pak s tebou zůstanu. Zklameš mě a jsem pryč. A přesto Bůh vidí manželství jako smlouvu, závazné pouto. Jako smlouvu. Když jsme studovali smlouvu, tak smlouva říká, tobě celému dávám sebe celého. A všechno, co mám, je tvé. A vše, co máš ty, je nyní mé. A právě kvůli tomu bude vše, co děláme, znásobeno. Rozšířeno. Rozšířeno, zvětšeno. Kvůli efektivnější. Kvůli smlouvě. Kontrakt ve skutečnosti znamená dokument nebo dohodu pro omezení činnosti. Kontrakt říká, tady jsou hranice a ty nepřekračuj. Když je překročíš, tak mám právo od dohody odstoupit, nejsem již vázán. To říká kontrakt. Smlouva říká, jsem s tebou vázán. Přesně. Můj život zapůj. A podívejte se na sloveso se stejným základem jako kontrakt. Jo? Jo. Sloveso kontrahovat znamená také stahovat, ubírat. Ale když se podíváme na tento obrázek kmene stromu, pak vidíme, že se každým rokem rozšiřuje. Rozšiřuje se v průměru, rozšiřuje se v objemu. A tak rádi bychom viděli manželské smlouvy, které nevyjadřují postoj zatraceně. Jsem křesťanka, jsem vdaná, takže to je konec a trčím tu, ale nechci minout vytržení, tak s tím chlapem prostě musím žít, ale nesnáším ho. Víte, tak to velikost či velkolepost nevypadá. Chcete více dynamického vyučování od Johna a Lisy Bevere? Pokud vy nebo někdo, koho znáte, mluví jinak než anglicky, pak jděte na cloudlibrary.org. Vyberte svůj jazyk, najděte materiály v dané knihovně, e-knihy, vyučovací materiály, videa, audioposelství. Zaregistrujte se, abyste dostávali informace o nových materiálech. Více se dozvíte o cloudlibrary.org. A co, Liso, bylo to snadné? Ne. Aha. Ne. A víte, kdyby se mě na to teď zeptala Lisa, odpověděl bych ne. Jo, ne. Ale stálo to za to? Rozhodně. A byla někdy období, kdy to pro nás dva vypadalo beznadějně? Určitě. Ano, a tak. Vypadalo to, někdy to bylo tak, že bych klidně podepsala kontrakt na tvé zabití. Jo, rozumím. Ale ne. To vážně chápu. Ale ne. A jsi naprosto teď ráda, že jsme vytrvali? Že jsme vydaní tomu, ano, že vytrváme a projdeme vším? Já určitě. Taky. Určitě. A vlastně se opravdu hodně těším na naši budoucnost. Ano. A tak rádi bychom mluvili o tom, jak vypadá tato velikost manželství. A tak přečtu Genesis, protože tohle celé je o příběhu manželství a teď chceme mluvit o jeho záměru. Bůh má záměr pro manželství a byl to jeho nápad v Genesis 1:27-28. Přečtu to. Bůh stvořil člověka ke svému obrazu. Stvořil ho k obrazu božímu.
Stvořil je muže a ženu. Tady bych se chtěla chvíli zastavit. To vlastně znamená, že muž a žena zachycují podobu ano, Boží. Ano, nejenom muž. Takže když naše kultura... Nejen žena, muž a žena. Takže... Takže když naše kultura útočí na pohlaví, útočí na podobu Boží. Ano. Útok na manželství je útokem na to, jak se Bůh vztahuje ke svým lidem. Ale útok na pohlaví je útokem na... Podobu Boha. Podobu Boha, odraz Boha zde na zemi. A tak bych rád zdůraznil muž nebo žena, protože ženy byly stvořeny k obrazu Božímu. Úplně stejně, určitě, jako muži byli stvořeni k obrazu Božímu. Shodně. A píše se tam, Bůh je požehnal. Bůh je požehnal muže a ženu. Nejenom muže, nejenom ženu. Bůh je požehnal a Bůh jim řekl. Je to úkol pro oba. Ploďte a množte se a naplňte zemi. Podmaňte si ji a panujte nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem a nad vším živým, co se na zemi hýbe. A pak Bůh, to je verš 31, pak Bůh viděl všechno, co učinil. A hle, bylo to velmi dobré. Takže na počátku, Johne, muž a žena byli spojenci, nebyli nepřátelé. Správně. Byli to důvěrní spojenci, byli spolupracovníci, byl jim svěřen úkol už od počátku. Bůh v podstatě řekl, potřebuji, abyste vzali ten příběh, který jsem vám dal. Potřebuji, abyste vzali tu zahradu a potřebuji, abyste zařídili, aby plodila. Potřebuji, aby díky vám rostla a rozmnožovala se. Ploďte a množte se. Chci, abyste naplnili zemi. Podívejte se na tato slova. Naplňte zemi, podmaňte, panujte. Byly tu nějaké hranice? Řekl Bůh, chci, abyste zabrali jen 20 km čtverečních? Řekl, naplňte ji. Prostě ji naplňte. Řekl, naplňte je, buďte plodní. Neřekl jim, jak mají být plodní, řekl jen, buďte plodní. Také řekl, ve všem, co děláte, rozmnožujte, nerozdělujte, podmaňujte, to znamená, vytvořte řád. Také řekl, panujte, je mnoho lidí, kteří nerozumí rozdílu mezi vládou a ovládáním. Ano, přesně tak. A víte, když přišel pád, nastal boj mezi pohlavími. A teď místo vlády máme ovládání a manipulaci. Jo, máme muže, kteří se snaží ovládat ženy a ženy, které se snaží zmanipulovat muže, že? Místo, abychom byli plodní, je tu neplodnost. Jo. Místo, co ještě? Místo rozmnožení máme rozdělení. Máme rozdělení. Statistiky to ukazují. Mám tu seznam 30 důvodů, proč je lidem a dětem v manželství lépe a byl vypracován vládní institucí, jen abych dodal. Ano. A tak máme rozdělení na místo rozmnožení. Takže jinými slovy, nepřítel nechce, abychom se rozmnožovali, protože Bůh řekl, chci, abyste se množili. A neznamená to jenom mít děti. Něco bych vám teď rád řekl. Nebyl bych tam, kde jsem dnes, a vy byste nikdy nečetli žádnou knihu od Johna Bevereho, kdyby nebylo Lisy Beverové. Tím si můžete být jisti, že byste žádnou knihu od Johna Bevereho nečetli. To též platí i pro mě, stejně tak já. Vašeho života, můj život by zůstal malý, nebyl by významný, zůstala by malý. Ano, a já bych nikdy nebyl tím mužem, kterým jsem dnes, kdyby nebylo Lisy Beverové. Takže když se na to začnete dívat z této perspektivy, když přijdou útoky, tak si řeknete, OK, toto je jenom maličkost porovnání s celkovým obrazem. A celkový obraz je, že máme být plodní, máme se rozmnožovat, máme panovat, máme doslova nést mnohé ovoce pro Boží království a přesně potom nepřítel jde. Takže když nepřítel útočí na manželství, obzvláště na křesťanská manželství, chce rozdělit, chce porazit, chce způsobit neplodnost. A proto je velmi důležité, abyste to pochopili, protože tím získáte vizi a důvod, proč za své manželství bojovat. Vaše manželství je důležité. Nebyl to váš nápad, nebylo to jenom, že jste se podívali na holku a řekli nebylo to jste jen si, vaše zamilování. Jo, ona je skvělá. A ta holka se podívala na kluka a řekla, ten je super, nebo něco takového. Je v tom mnohem víc, mnohem víc. Je to něco, co zařídil Bůh. Bůh na to vdechl a pro mě je úžasné, že Bůh říká, není dobré, aby muž byl sám. Není to dobré. Pak ale říká, je to velmi dobré, když se muž a žena spojí. A víte, stávají se jedním tělem, Lisa. A já bych vám chtěl toto předvést, co znamená být jedno tělo. Stalo se to pro mě skutečností, když jsme byli na začátku našeho manželství. Připravoval jsem se na službu, připravoval si kázání, doslova hodinu a půl denně jsem strávil. On službou žije, dýchá, spí i jí službou. Hodinu a půl nebo dvě hodiny, každý den jsem se modlil, že je to? Tak. A podle mého pozorování se Lisa modlila tak 10 minut ve sprše. Taky jsem se modlila v autě. Tak jo, v autě. Modlila jsem se i v autě. A sprchuju se 30 minut.
A tak tady jsem, pociťuji zodpovědnost toho, že jsem mladý muž, který je hlavou domácnosti a má činit dobrá rozhodnutí. No, téměř. Řekl bych, víc než polovina rozhodnutí, která jsem učinil, nebyla správná. A viděli jsme, že výsledky těch rozhodnutí nebyly dobré. A tak jednoho dne jsem se modlil a tak nějak jsem protestoval. Asi takto, Bože, to nechápu. Modlím se hodinu a půl každý den, trávím s tebou čas. Lisa se modlí 10 minut ve sprše a 5 minut v autě. A ve většině případů má moudrost a pravdu ona. Jak je to možné? Jsem prostě citlivější na ducha. Jo. No a pán mi pak něco ukázal. Řekl mi, synu, vezmi si kus papíru a řekl, nakresli kruh. Tak jsem si vzal papír a nakreslil jsem kruh. A Bůh řekl, teď chci, abys do něj všude vepsal X. A tak jsem všude do kruhu vepsal X. Řekl, vyplň to X. A tak jsem to vyplnil X. Dobře, a teď nakresli čáru přímo středem kruhu. A tak jsem nakreslil čáru přímo středem kruhu. A řekl, tato polovina jsi ty, tato je Lisa. Ty už sám o sobě nejsi jedno. Ty jsi teď jedno s Lisou. Takže toto jsi ty. A řekl, ty činíš svá rozhodnutí jako vedoucí, jako hlava domácnosti na základě 50. Řekl, všechna ta X představují informace, která ode mě potřebuješ, abys učinil moudrá rozhodnutí. A on řekl, takže ty činíš svá rozhodnutí na základě 50% všech informací. A řekl, protože 50% z toho, co zjevují, je tady na straně Lisy. A řekl, jestliže máš být moudrým manželem, to mi Bůh řekl, nauč se čerpat od Lisy, aniž bys jí ovládal, aniž bys jí zastrašoval, čerpej od ní to, co jsem jí vložil do srdce, a pak budete moci společně učinit dobré rozhodnutí. A to mi dost názorně ukázalo, že jsme jedno tělo a jak je důležité, aby Lisa byla účastná ve všech mých rozhodnutích. Jo, víte, myslím, že spousta žen a spousta mužů neví, jak čerpat jeden od druhého. Víte, mluvíme k sobě třeba takto. No to je prostě hloupé, proč bys to dělal? Místo, abychom uměli být případní, abychom dokázali předat náš vklad, protože my jsme nejdřív nevěděli, jak na to. Říkala jsem, to je hrozný rozhodnutí, vždyť jsem ti říkala, ať to neděláš. Proč se nezeptáš mě? Jsem tak chytrá a úžasná. A tak. Ale on ne, protože se cítil zahambeně, protože jsem mu to vůbec neulehčovala. No a tady se do toho začíná plést mužské ego. Přesně. Chci přece dokázat, že jsem chytrý. Jo. Chci dokázat, že jsem dobrý vedoucí a to je hloupé. No a tady to spirálovitě klesá. Oba způsoby, kterými reagujeme, jsou spirálou přímo dolů. Nebuduje to jednotu. Nebo vládu. Podporuje to soutěživost. Ano, přesně tak. Víte, vláda je, když uplatňuji svou autoritu a svůj vliv pro tvé dobro a ty uplatňuješ svou autoritu a svůj vliv pro mé dobro. Ovládání je, když svou autoritu používám pro svůj prospěch. Ano. A to je rozdíl. A manipulace je, když používám svůj vliv pro svůj vlastní prospěch. To je přesné. A ty a já máme zjevení, že manželství není boj o moc. Je to svazek moci. Je to svazek moci. A tak, co se stane je, že Bůh vezme dva lidi, kteří se na věci dívají dost rozdílně a použije tyhle dva, aby rozmnožovali. A co Bůh vlastně opravdu dělá, je, že se snaží obnovit vše, co bylo ztraceno. Protože při pádu jsme ztratili svůj vztah s Bohem a většina lidí káže dobře o tom, že Bůh přišel, aby našel a zachránil ztracené a říkají ty ztracené. Ale Bible vlastně říká, že Bůh přišel, aby našel a zachránil to, co bylo ztraceno. A většina lidí v církvi nechápe, co bylo ztraceno. Ztratili jsme svůj vztah s Bohem, ztratili jsme svůj vzájemný vztah muž a žena, ztratili jsme vztah lidé země, ztratili jsme vztah bratra k bratrovi a sestry k sestře. A tak je třeba kázat evangelium do všeho, co bylo ztraceno. A jsem opravdu přesvědčena, že klíčové je začít u manželství. Obnova toho, co bylo ztraceno, začíná u dvou lidí, kteří mají jedno srdce. A to znamená, že musíme mít vizi pro své manželství. Rozhodně. A tak příští lekci, Liso, se budeme bavit o začátku s koncem na mysli.